Děkujeme všem vytrvalcům, děkujeme Kamilovi za pozvání a my jsme u něj taky nahrávali asi před 2 lety. Tady jsme napsali si nějaký, nebo našli nějaký starý playlist. První písnička se jmenuje Květa, to je ta květa, co pochází z geta. Vůbec nevím, jak to začíná. Ta květa, ty vole, ta pochází z geta a trvá to již leta, teta ta je denně světa. Nikdy neplatí nájem, po práci o to nemá zájem, žije s nějakým gájem a píkaj si navzájem. Rodina říká květo, dcero, matko, sestro, teto, pokud už to geto a s tím strejdou neberte to, jenže já chci být jak ta květa. V kapse mý půl světa, jela rum a cigareta, prožít tak svá poslední léta. Nebudu platit nájem, po práci ztrácím zájem, budu žít se starým gájem a píkat si navzájem. Jako květa. Nebudu platit nájem, po práci ztrácím zájem, budu žít se starým gájem a píkat si navzájem. Jako květa. Díky vřele. A takhle to bude furt a za chvíli to konec. Takže další písnička, já nevím, co tam je za pičoviny. Dobře, tahle písnička je stará taky, ještě starší na ta první a jmenuje se Pan vedoucí a jestli je pro všechny, co chodí do práce, vole, třeba i jako od pondělka nebo dne, ale to je jedno. Po víkendu do práce, to není žádná legrace. Ty vole, mě to však nevadí, až do rána v baru dřepím. Musím nepřijít včas, jsem to ale odsaz, průkazku rozstrel, jsem na vrátnici, to lepím. Zarby si malodí, náš pan lékař závodí, ten mě má přečtený hlavy, co pijo. Takže v vrátnici, na zádek s lopicí, mistr mě viděl, do křoví tu vlijo. Jo, pane vedoucí, je to peklo horoucí, ty vole, a ty se v tom budeš smažit. Jo, pane vedoucí, špatný čas je budoucí, jestli chceš platek, se začni snažit. Do šatny pospíchám, masné modráky na sebe oblíkám, ty vole, ve štárle objeví se na hlavách rumu, ha! Tenhle to vypiju, vodou hlavou polio, do dvou to vydržet a rychle domů. Vrata ta se otevřou, vy jste s bezpečákem jdou, v ruce mají trubičky a rovnou ke mně. Víte, pane bezpečák, furt je mají nízký tlak, ani to nedopovím, lítá to ze mě. Tenhle ten bezpečák, ten mě vážně sere, proč má ty trubičky a proč mě sebou bere, tak proč? Jo, pane vedoucí, je to peklo horoucí, ty vole, a ty se v něm budeš smažit. Jo, pane vedoucí, špatný čas je budoucí, jestli chceš plat, tak si začni snažit. Pane lékař závodní, dejte mi tu maradí, se zden by si spal a v noci by šel pazit. Víte, pane bezpečák, za ty 4 promile tě musíme vyrazit, za ty 4 promile. Ty vole, za ty 4 promile, se postrál za ty 4 promile. Tohle ten není náš, tamhle ten taky není náš.
Takhle pozdě už do premiéra, to jo, ano. My jsme takhle brzo nikdy nehráli. Ne, pozdě, vole, hovno. My jsme takhle brzo nikdy nehráli, je to pro nás jako premiéra. A takhle brzo už je namrděný. To je pohodě. Zahrajeme písničku, moment, za chvíli. Na jakou vymyslí. Takhle chlastat od rána, to je si, vole. Pakárna, no dobře. Uděláme to trochu konzervativně, trochu zvolníme a zahrajeme si takovou do návrat srdíčka sama, takovou trochu vojenskou, aby trochu to bylo, no v tém, pardon. Naštěstí jsem potkal vojáka.